Už jsem tady zas. Dneska tady mám pro vás video top 3 nejlepších spinnerů na světě. Jdeme na to. Na třetím místě tady máme zlatý fidget spinner. Kdo na to máte YouTube a nemůžete si ho pořídit. Tenhle ten spinner má výhodu v tom, že má ložiska i tady. Sice je to k ničemu, ale má to tam. Na druhém místě se umístil vojenský fidget spinner. Výhoda je, že když vám spadne do trávy, tak už ho nikdy nikdo nenajde. Na prvním místě si umístil USA fidget spinner. Tenhle ten spinner, když se roztočí, tak má výhodu v tom, že se točí i 28 minut. A ještě zháníme ruský fidget spinner, který by se měl točit pořád. A to by bylo pro tohle video všechno. Pokud se vám líbilo, dejte like a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se a